Původně jsem byl taxikář. I když to zrovna moc neneslo a dělal jsem to od nevidím do nevidím, byl jsem rád, že mám aspoň nějakou práci. Byla krize a ne každý se měl aspoň tak jako já. K prvnímu kšeftu pro Salieriho lidi jsem přišel jak slepý k houslím právě kvůli taxíku. No konečně si na to video kliknul, že ti to ale trvalo jak pá bez sraní. Tak teď si sedni, čum a hlavně se z toho neposer. Dobře poslouchej, musíme se takže čau ty lidi, jmenuji Gilmáka, já vás vítám u dalšího videa z nový série Mafia 1. Sliboval jsem vám ji už před hodně dlouho, ale teď jsem dostal tomu novou chuť a náboj, protože to nebudu hrát já, ale bude to tady hrát někdo jiný. Uslyšíte za chvilku, já si předpokládám, protože to tady bude samý čurák a kokot. Takže doufám, že si tu hru užijete stejně jako já a pojďte na to koukat. Je to první mise, jak jste všichni poznali, kdo hrál Mafii, tak určitě bude vidět. Musíte prostě zdrhnout těm, co pro nás sledujou vlastně sama a Paulího. Kdy vlastně potom jakmile jim zdrhnete, tak musíte si dostat vlastně Tibr, jak se jmenuje ten frajer, Corleone? Ne. Salieri, už si pamatuju. Salieri si se jmenuje, takže k tomu se pak musíte dostat. Tak uvidíme, jak to tady bude někomu. Za chvilku přijde hláška, jako že s tím jede jak s hnojem, takže v pohodě. Za chvilku ti umře sám. Umřeme tak. Hajzluj. Mimochodem, když jsme si to zkoušeli, tak jsem to stejně musel dojet já. A to jako z téhle familie má řidičák někde. Ježíš, ona zajíždí i chodce. Máme je z krku. Dobrá práce, kamaráde. Ty vano. No jasně, ale teď jako nesmíš to, už má 25 HP, takže teď musíš jet. Tabulátor to byl, tabulátor. Jo, musíš se dostat za modrou šipku. Teď už jedeš k Salierim. Ty vano, poprvý dobrý. Minulé asi 32 pokusů. Jsme to hráli od listopadu. Tak asi moc čuráku nebude. Teď ti mu jela hnedka na poprvý. Jinak doufám, že se vám tahle série bude líbit, protože bych ji chtěl natočit až do konce, což asi nebude rozhodně za týden jako dohromady, ale chtěl bych aspoň jednou za 2-3 dny vydat vždycky nějaký video. Bude s tím hodně práce, protože to bude to hodně stříhaný, protože třeba tady ta jízda asi nebude úplně moc záživná, takže třeba ji zkrátím. Když už vlastně se o nic se neděje, teda jestli to tady někde nevybourá někde a nezabije sama, abyste to viděli ten poděl. Když dobře, ale akorát na most pojedeš a pak už jsi tam. Bacha na Benga. Pohodě, už má dva rumy, tak je to v klidu. Ne. Ona prý nepije. Smíce. Ne, jak si zabrzdil prostě silnice úplně. Protože tam šel chodec. Tak to můžeš, když pokud nemáš blízko policistu, tak můžeš tam zabít úplně všechno. Oni na to pak nepřijdou, víš co, to je prostě Chicago. A tam je noc, protože tady je noc, nebo prostě tady noc? Ne, tam je noc vždycky. Nejezdíme náhodou pořád. Jste sušíkovi, jako tam je noc, jako. Tam je noc od rána do večera. Ne. Já vím. Tam jenom, jak se to hodí Němcům. A pičáku má tam. Jo. Ještě tam banány prostě přes den nerostou. Já je uplácím asi. A hovno z toho, víš? Jo. Já nechci to být sama. Pohodě. My přežili velký náraz. Jo? Mhm. Když by teda neproletěl sklem dopředu a nepadl by pod tramvají v Olomouci. To bylo tě daleko, jo?
Pojďte. Tak ty jsi jela na červenou, že jo? Tak se asi rozjeli, oni rozjeli. Musela má bacha, ne? Aha. Už jdeš do hejzdu, ale. A tady to jen doprava, bude to dobrý. Jako hrajem to na klávesnici, takže se nedivte, volant by byl lepší. A vůbec si nejsem vědomý, jestli v Mafii jednice šel volant. Vím, že asi budou i dotazy, jestli třeba, když bude mít tahle série úspěch, tak jestli bych třeba točil dvojku. Já osobně mě dvojka skoro nebavila, ale ty tam jezdíš normálně jak... Jedu dobře, okay. Kdyby se jela ještě furt doleva rovně a pak teprve zahla doprava, tak to bylo rychlejší. No to je pravda. A vím to i s autem. Jo. A to je v pohodě. Co je? Nevím, čas ti vypršel, nebo asi. Já nevím. Moc pomalá. Takže ty už zemneš a pak ti to, no tak znova. Dobrý. Ne, tady se něco stalo? Co se stalo? Ještě znova intro. Původně jsem byl taxík. Teď jsi zmáčkla? Nic? Musíme se cást ty hajzli za náma, jestli to nedokážeš, tak je s náma amen a s tebou taky. Šlápni na to, kam? Šlápni na to, kam? Já nechci umřít! Rychlejc! Taky bych vůbec nevyšel. Šlápni na to, nebo je s náma amen! Dobrý, jolo. Tam se kli na chlupu. Když se z toho dostanou, oni se tím nevracej. Už tě dohání. Přidej! Máme je pořád u zadku! Šlapni na to, jsou pořád za náma! Buď taxík! Musel volat. Já nechci umřít! Já nechci umřít! Do prdele! Rychlejc! Parchanti, chcípněte! Líbí se vám to, sračky! Stechněte! Tak zase máš po erotice. Přidej! Máme je pořád u zadku! Dělám, co můžu. Co mám dodělal, jo? Ne, on si lehnul a dal ruce za záda. Za hlavu. Idiote, jeď! Kurva, skrčte se! Dobře, ale dobře. Vidíte, mě nás dohonilý pěšky! Pozor, uhněte! To je už to pravda. To je všechno, co dokážeš, jo? Myslíte, že já se chci nechat zabít? Dělám, co můžu. Nemůžeš trochu přidat? Dobře, jak na D1. To, mohli by to narvat. O, je, jsou tam kouslí. Tam kouslí něčeho to narvají. Zkusit co nejdýl rovně. Doprava bych to zavl, hotel. A to už myslím, že musí, no, a musí ti to oni potvrdit, víš? No, vypadá to dobře. To je debil. Ne, už se zase naháně. Máš vůbec řidičák? On mi tam lepěl. Já vím, tak on zahýbal do svého pruhu. Ať co bych mohl jít drobně, musím co nejdřív zvedělat. Skvěle, máme je z krku. Dobrá práce, kamaráde. Teď nás zavezeš do Salieriho baru. Já ti budu ukazovat, pravda. Kterým směrem to je. Brož. Ne, říkaj tam map, kurá. Promiň. Naposled ti ji hodím, abysme věděli. Jo, dobrý. Jeď furt tady po hlavní, prava. Kohne ty? Mhm. Potřebuješ na most. Dostat se přes most. No proč už nebrzit, mi přijde, že máš píchlý gumy. Taky mi to přijde, že to nějak No,
a furt rovně až úplně na konci doprava. Máš pěkný zadní gumy, jednu nebo dvě. No, hnedka první doleva. Ty brně, to vůbec nejde. Jedeš tím jak zhnulem! Kdyby se to nevysypalo. Jako... Na ferovku má prst na šipce jenom, hnedka doleva. Má prst na šipce a nejde to prostě. Takže asi všechno porouchaný. Aspoň nezabiješ toho, aspoň nezabiješ polího. Jo, dobrý, jeď furt. Kurva. Dobrý, ale. Dobrý, v pohodě. Holky zprostý nejsou. A tam je hnedka doprava. Tady hned doprava. Mhm. Už moc tak doleva. Nebudu moc tě. Tady, na konci. Hnedka tady, no. Co děláš, ty kretáne? Ty ho zabiješ toho polího, než tam dojedem. Má jenom 13. Tak to bys mohla rovnou vzít ten zbytek toho benzínu zapalit ho, ne? Mhm. Než ho mlátit v autě. Doprava. Jo? No to už bylo ono, ale. Pojde, pojde. Tak já to jsi neřekl. Jedeme už nějak dlouho, ne? Doprava. Co řekl? Nevím. Jestli ví, kam jdeš. Nej, ty nebyla. Tady na tom je tu bouré, tak může polínou maximálně. Budeš mi restart. Bumba. Až budeš první moc doprava, tak půjdeš... Přeskoč to, jinak ti dojde čas. Tady na tom je to přeskoč, neboj se toho. Čekám, až budou ty závody, to jsem zhrál, jestli vyhraješ někdy. Když ty brzdíš, nebo ne brzdíš, ale pouštíš tlačítko dopředu, tam prostě musíš jet rovně. Jsme tady. Ještě jeď, furt až to půjde, až půjde. Kam až to půjde. Tak to mám narvat do toho baráku. Třeba, ne, on se hodí intro asi. No, vidíš to. Hodně. Dobře ty. Jenom na 3 dny jsem to dal. Dobře ty. A jsme doma. Počkej tady. My budeme nechávat ty intra, jestli chcete. A když tak mi napište určitě do komentáře, jestli teda chcete, aby jsme nechávali ty intra. Díky za pomoc. Protože lidi, co to neznají, tak je dobrý, ten příběh je prostě úplně super. Takže teď přijde. Akorát jsem se jak brtí na startu a bez toho benzínu. To je ono. Čus, vole. Tak já do toho budu dávat dubbing. Kurva, co teď? Mám ujet? Nemám ujet? Mám počkat, zapálím si cígo? Zapálím si cígo, seru na to. Hlí mi kapsa! Ne, kouká. Bulldog. Asi sel, jo. Ten by zase potřeboval levej hák. Už jde polí, už jde. Teď ho cítím, za chvilku vyjde. Už se dlouho nekoupal. No. Kdo, já? Polí. Polí. A taky už se zmohl. Ty držko. Já se sprchuju často. Listopadu a v úterý. Hala, teď to vytáhne. Namalovaný kapsy. Startuj, Tome, startuj, Tomáši, Tomíku. Pan Salieri ti děkuje, stejně tak jako já, Pauli. Tady ti posílá nějakou kompenzaci za škody, které ti vznikly na autě a za tvoje služby. Jo, určitě díky, že pana Salieriho pozdravuju. Dohrál, pan Salieri ti taky vzkazuje, že je ti moc zavázaný. Kdybys někdy něco potřeboval, můžeš kdykoliv přijít, protože pan Salieri nezapomíná na přátelé. Celou tu hru, myslím. Ne. Kdybys měl zájem, tohle, možná bys pro tebe měli i práci, zaslužte peníze. Dobrý. Kdo hrával jsem 10 let. Vždycky. Budu o tom přemýšlet. Fakt. Ale asi už budu muset jet. Dát dokupy káru a... Tak. V pořádku, tak. Chápu.
Nech si to projít hlavou. A je ti jasný, že tahle příhoda je jen mezi náma. Zahrát něco na Snapchat? Měj si. Hodit rozbouraný tágo na to, a na dát, Instagram. A dát lítku na Šíka. Když jsem rozbalil pytlík s prachama, málem mě vomili. Bylo teď tam zatraceně víc než na opravu. Stejně jsem ale ani na chvilku neuvažoval o té nabídce. Nechtěl jsem se zapít s nějakým prázdlama, jak mají prachu milionů. Lepší být chudý a živý, než bohatý a mrtvý, že jo? Nechal jsem opravit káru a snažil se na všechno zapomenout, jak to nejrychleji půjde. Ale jak vždycky říkala moje máma, cesty páně jsou nevyzpytatelné. Teď budeme vozit ty dementy. No, nechci. Ty budeš vozit ty. Z prdele do hajzlu, do sraček a dál. A nechci vezl hlavně tu krávu. Mám je vozit, jo? Hele, a on to toho přes tam tebe měš. Já jim budu vozit teda, já jim ukážu, jak se to vozit. Pojďte mě ke kostelu do downtownu, prosím. Jo, já vím, chci říct, že tady tu. Je to jasný. Neřek mi podmínky, kam ho chce vozit. To si vymýšlí až tam ta hustá, že chci přes nějaký ten bridge. Jo, Giuliano. A vím tady přes Giuliano bridge, jsem tam rychle jel. No a hlavně tam ta husa je prostě úplně to ne, moralistka, prostě ty tam přijedeš někoho a ona vystoupí, tyjo, nechápu jako. Fakt vystoupila, ale jsi to přijel. Zastavte mi! A končí to ne, končí ten úkol, protože si prostě někoho přijela. Já vůbec nekoukám na policajty. No ne, jedině jsou. Ty brďo, ale to tam jako to. Tam bude za 3 vteřiny, hajzl. Tenhle most se taky zvedá, jo, ten se taky zvedá. Benga, benga! Dobrý den! Máte červenou, veďte ty vole! Červená je světlo zelená. Číkej gu. Ne, červená jako probíká, ne? Prostě jako povel, aby jel. Jasně no. Ježíš, sorry ty vole. Co děláš? On neměl keci, slyšela jsi to? Škoda, že to nejde po... Teď jedu já. Hej, já jedu. Duhá. Už je tam. Okej, okay. Zastavte mi tady u schodu. Uni, já jedu. Vystup ty, hajzle už! Děkuji, tady jsou peníze. Táhni. Vypadni, teď vezu nějakýho dementa dalšího. Ten taky bude moralista, že přijedeš někoho, tak on chce vystoupit. Jste volný? Ne, jsem, nevím. Neskoušel jsem někoho před. Žádný problém. Do kostela, tak jasně no, nevím on kam chtěl. On se potom vyspovídají za tebe. On chtěl někam hodit. Jo, to je nemocnici a potom tam vezneš tu husu. Jo. A v té nemocnici chce vlastně až předchod, vej, ten hajzl. Jo, úplně musíš najít až trávníku, až úplně ředitelovi do kanceláře. Přesně. Asi tam mají nějakou erotickou tu holku doma to nevzí. Bacha! Vidím, koukám. Ježišmarja. A to jim doprava. Kde jedeš? To je doprava. Pohodě! Dělá jsi, jak uskočil krásně? Jo, no. Máš je určitě. Jo. To je můj brácha mladší. On tam skákal pod auto. Rasismus! To je trochu jiné. To tady jsme hodili nebo co? Hej, stůj! Moje tramvaj, moje cesta. U něj. Bože, to nejde po těch kolejích. Protože to je auto, ne tramvaj. Uhni, jedu. Jel jsem k nemocnici, ne? Já jedu! Měl keci, vidím, měl keci. Jo, co říkal. Sráč jeden. Jsi mohl jít pěšky taky, ty sračko. Ne, asi, jako. Jsi taky řidičák, jako. No jo. On pindá tady. A koupí si taxíka. Takového to. Starožitného. Pěknýho, vyleštěnýho. Ohohohoho. Jsem viděl tu tramvaj, jak jsem dostal strach. Ty strach. Ty máš nějaký strach. No mám. No fear, no pain. Tady to je! Aaaaaah! Táhni do všech pekel, ty hajzle.
kotníky, tady máte peníze. Děkuji. Peníze, ale kde už nás teď ta čupka naleze. Dobrý den. To mám štěstí, že jste přijel. Potřebovala bych hodit na Central Island k divadlu. Vemte to přes Giuliano Bridge, ať jsme tam rychle. Jak si přijedl? Hej, vemu přes Giuliano Bridge, ale skočíme dolů. Uhni, bábo. Uhni, jedu. Bábo, uhni. Bábo, uhni. Ježišmarja. Bábo, uhni. Bábo, uhni. Bábo. Ta strana, skurvená. Ale nejsem spustá taková. Já vím. Slyšel jsem. Dávaj důkazy. Mhm. Česky bylo to, jak jsem hrála. GTAčku jedničku, vždycky jsem to... Vždycky jsem měla ty kolena, jako jsem zhořela i s tím autem. Vybuchla, nebo co tam dělala. A když jsi šel pěšky po těch kolenech, tak jsi zhořel. To byly hořlavý koleno, prostě. Pane bože! Ty vole, jsem měl asi 3 km vodní, ale pane bože! Ani s nikou nepřijel, co jí je? Přesně, ani neuskočila jako. Vrahu! Vrahu malých dětí a starých babek. Dolaru? Babek? Babek. Babek. Jedu. Policajti, dobrý den. Dobrý den. Jak se mu lepal na prdel na tom policajt? Mm-hmm. To byl asi nějaký lepič prdelí. Nějaký gangster. Gangsta ganga. Tak teď tu ženskou vyhodím, koukej na to. Já tam zabrzdím. Ty vole. Drž hubu. Ne, on tam je policajt. Chápeš to, zase musím vzít tu čupku znova. Díky. Tady máte nastupuj ty krávo, dělej. Vy tam mám ještě toho debila. No, tak ať nemáš infarkt. To mám štěstí, že jste přijel. Potřebovala bych hodit na Central Island divadlu. Mám manžela, vím to přes Giuliano Bridge. Ať jsme tam rychle. Jak si přijel? Teda manžela milence se myslela. Manžela mám v práci. Manžela mám v práci, přesně. On dělá pro Berluskiného. Pro Berlusconiho. Koního, koného. Koní? Berlusconi. Jedu, čus. Ale i mistr Tesař se někdy utne. A mě vám nic není. Řekl to, že? Ano. To hodno slyšení. Jo, viděl jsi ten smyk. No to, bo chápu si měl pocit, já nevím, to bylo, žádně jsou, ale... To bylo přes ručku. Teď mi budete říkat všichni, jak se říkalo? DK. Víš, co to znamená DK? Donkey Kong? Ne, Drift King. Donkey Kong. To je třeba drsný kundič, ne? Jo, jasně. Ještě bych viděl jiný název, ale... Au! Vždyť vy vůbec neumíte řídit! Já umím právě úplně superově řídit. Víš, kdybych neměl řídit, tak jsi mrtvá, někde vymlácená. Už tam mám tebe málo. Tady to je. Dědek. Zastavte mi tady u chodníku. U chodníku? To je základní, ne? Vystup, vylez. Vystup. Děvko, vole, a zaplat. Tady jsou peníze. Velký money, money. My chcem velký love. Love, nastup, hej. Kroky do prdelí. A ten jde do toho, do malý Itálie. Ok, za mě nevyhrá. Ježiši Maria. Co to je za dva retardy? Halo, pojď už ty kreténe. Nemám čas. Čum ne, a ona běhá s tou ne, pospíchala a pak tam stojí jak kráva. Samozřejmě, nastupte si. Drbne jedna. Ani nemá kabelku, víš co, aby někdo zastavil. Už taky zapomněla o tě. Hoboké. No malo je tady, pojde až potom. A jo, vlastně. Ty vole, no má teď fakt hru taxikáře jako. To bylo vždycky moje životní. To můj životní sen, být taxikářem a vozit lidi. A aby mi pak vyhrožovali, že mi nezaplatí. Řekl, to jsem si taky vždycky chtěla. Že jo? Jo. Pak ještě jsem chtěl vždycky dělat pizzeře, abych vozil studený pici. Ale jedině jak jsem měla. Studený pici do piči. Já bych si vždycky chtěla, ale jim si dovedla. Mhm. Pak by mi zastačilo to auto, abych z toho auto potom nevlázla. Můžu se z toho vyřezat. Vyřezen, autogenem. Jo, pak bych musel jít autobusem už. No, asi čemu bys si dělal vždycky rozvážet pizzu? Jo, no. Prý, dneska mi pizzu dovezli hasiči. Uhni. Jedu furt rovně. Jedu na to, jedu rovně.
Bože, už mě ale jako profese taxikáři vůbec nebaví. Tak asi rovně nemůžu víš, lásko, tam jako je sice to, ale to jenom trať. Ten takže jako, že bych jako na, že bych rozjebal gumy a jel bych jenom po těch, jo, po dávkách. Já. Tak jo, příště. Jsi asi moc koukal na Triple X, ne, dvojku? A co? Uuuu, tady chci zánou! Co vám? Triple X, neviděl jsi XXX? No. První díl byl s Vin Dieselem. A druhý díl byl s Ice Cubem. A ten se toho nebál, ten prostě jezdil nějakým úplně mega ultra rychlým autem. A jsme tady. Zastavte mi úchodu, tady, tady. Stůj. Vystoupíš? Ah, už jde do prdala. Tady máte, drobné si nechte. Drobné si nechte, doufám, že mi dá aspoň $1000. No poběž, poběž, Franto. Nestíháš, uvěřit to. Potřeboval bych hodit do malé Itálie na parkoviště k obchodnímu domu. Jo, ten chce přes Giuliano Bridge, pak tím tunelem Giulianovským a pak chce asi ještě jako pohledit Giuliano po zádech. Přes Giuliano Bridge a pak tunelem, to je nejkratší cesta. To jste se s tím Giulianem. To je mi jedno už, ať si dělají co chtějí. Ať si třeba handrkujou plameňák. Au, co to děláte? Jo. Jeho druhým jak palikán. He, Benga, zleva. Máme nějaká, ne? Palikána. Ty vole, tam byli Benga. Co to je tady jako? Moje banány zadarmo nebo co? Jsem si vyrazil zuby. Trž hubu. Tak snad se nebojíte. On mi furt nějak komenduje jako, co já jsem taxikář. Já jsem přece taxikář, takže když budu chtít, tak udělám třeba tohle. Wow. Vidíš? To byl manévr. Teď jsem to bátřil. To byl manévr. Teď to byl proti směru. Já jsem po Giulianově mostě, vy snad nevíte, který to je? Nepindy, hlavně jste pořád. Ty vole, Rita Miru, ať drží hubu, ty vole. To nejsou tam, nejde nále, když je to prase. Vy tě jdu jenom 70. 50. To je skoro tady papír. Tady myslím dokonce 40. 13. Let a 5 stupňů. Máš? Nemám. Ani 5 stupňů. A 113 část. Jo. Jsem teplý jako golský prout. To je ono. Kam jede? Jedu správně, jedu do toho skurveného tunelu. Tam teprve bude teplo. Ježiši. Málem jste nás zabil! Vy jste nás zabil! Ne, málem jste nás zabil. Pohodě, já jsem si potřeboval jenom otevřít okýnka. Nemohl byste trochu zpomalit? Ne. Ty vole, prosím vás, víte tam, který má, abysme tam byli rychle. Nemohl byste trošku zpomalit? Ah, debile. Vy nevíte, kde je Giuliano Bridge? Jsme tady. No, teď jasně, hoříme auto, vole. Vy vypal, vypadni z tohohle mýho, vole, karavanu. Čau. Čus, co to ty? Tak. Konec! A teď si udělám malou pauzičku. Pro dnešek jsem skončil, to bude stačit. Teď mi rozbijou držku a auto a budu utíkat, ty budeš utíkat. Jo no. Dal jsem si kafe a pak jsem na chvíli relaxoval v autě a čekal, jestli se neobjeví nějaký zákazník. Bylo to nedaleko od Salieriho baru. Hej, jo! Teď to tam přijde, teď ty dva hajzlové přijdou. Shit! Ty máš mýho malýho šestiletýho brášku, on měl pan Morello je pěkně nasraný. Poctivej občan by neměl pomáhat kriminálníkům, který nemá pan Morello rád. Parchanti si pamatovali číslo, jak se bude rozeběhne. Dali si to práci. A už běžíš, tady Robert ti teď trochu spraví fasádu. Utíkej, pojďte, utíkej! A běžíš, a běž. Konči to, už se s ním nepárej. Bylo mi jasný, že musím okamžitě zdrhat. Jako utíkaj, ne, stračky. Jsem prostě neměl šanci. Řekl jsem si, že dneska je možná ta pravá chvíle, kdyby mě mohl pan Salieri projevit svůj vděk. Salieriho bar byl kousek ode mě a jeho viděna byla rozhodně příjemnější, než bezmluvá válka na zádech. Nemůžeš vidět, že to je dětka, co se tam bálí na zemi, to je stračka. Doprava.
pohodě. Pytlíky sebou. Vracící myslím, ano. Má jenom 60. Kluci se nebudou smát. Jo, to byl sniper, jo. Policie! Ale hovno, já ti nechodím. Policie z hovna blije! Julianu, 40 už máš, ještě dvě kulky a končíš. Tvoje dvě kulky, teď projde auto. Jum. Ty brdě, on je přímo za tebou. Tady, no, po schodech nahoru a ty tady doprava hned. Tady. A tady dolů. Jo, ne. Jo, jasně. A hnedka tam je dolů. Ty bom, takže byla hodně skoro tady. 34, a to tě jenom škráblo, to tě jenom štrýchlo. Já tím jsem doloval, ne? Tak. Jo, tady. 34, ne, 24! Ty jo, ty jsi úplně Neo, ale. Co jsem? Jsme z Matrixu, jsme Neo. Ty by ubírej kluk jenom po deseti. Jsme Immortal Hero. Už tam ale budu. Už tam budeš, no, už tam budeš. Doloval jsem tady, tamhle. Utíkej, utíkej! Ježíši Maria, tebe přejde ještě auto! Dobrý. Dobrý, zvládla si to. To je ten potom, který mu potom to ojedeš o toho dceru. Jmenuje se Sára. Já nechci ujíždět holky. Co má ráda jeho kára. Tak jo, tak tady se s vámi rozloučíme, pokud se to videjko líbilo, tak to rozhodně lajkněte. Pište komentáře, co byste chtěli u tohohle videjka změnit, jestli tam chcete rozhodně nechat tady ty intra. Že pro lidi, co to nehráli, tak asi ten příběh fakt bude zajímavý. Pokud ty lidi, co to hrají, to znají na svojí, že to je prostě hodně chytlavá, tak jo, uvidíme teda, jestli budete chtít pokračovat v té sérii, tak se zatím mějte, čus! Rozhodně jsem neměl co ztratit. Morello mě chtěl zabít.